Je to na tom jedné natočit. Já. Jaký někým mluvení? Tam je. Rohlíky, látám. Pojede si radši a jede. Já vem tašku. Tyto vymkačky. Bosky ta holka, v těch bílých šatech. Girl, now I'm walking.
bosky nečtěli. This is bottle number 5. Yeah, it's bigger. Ježišmarja. Já bych si takový šetnul. Kvůli raminku. Že bych takový šaty, víš, jako... Těžký bylo se na ní. Pan Šepa byl tu zídu, takhle paní ministr Jana Maráková a pan ministr Vít Urbánek.